Milí studenti, dnes se dostáváme k řazení zdrojů. Dříve než se tímto tématem budeme zabývat, zopakujme si základní poznatky o napěťových zdrojích. Víme, že existují takzvané ideální napěťové zdroje, to znamená zdroje, které mají konstantní svorkové napětí bez ohledu na protékající proud. Ty se ale v praxi nevyskytují. To, s čím pracujeme, je reálný napěťový zdroj. Jeho vnitřní schéma vypadá takto. Ten reálný napěťový zdroj je tvořený vlastně ideálním zdrojem vnitřního napětí UI a v sérii s tímto zdrojem je vnitřní odpor RI. Zde máme svorky zdroje, mezi svorkami zdroje naměříme takzvané svorkové napětí U. Tak. A tady bych jenom podotknul, že v prvním ročníku se bavíme o zdrojích stejnosměrných. To znamená, vynechme z našich úvah transformátory, generátory a podobně a podívejme se, jaké stejnosměrné zdroje si můžeme představit. V první řadě to budou asi dynama. Tak, to jsou točivé elektrické stroje, které generují tedy stejnosměrné napětí. Dynama jsou samozřejmě zajímavá, určitě je budete mít v předmětu elektrické stroje později, ale řazení dynam nemá příliš praktický význam. Dynama se dají udělat na relativně velká napětí i pro relativně velké proudy a není příliš technicky důležité zajímat se o jejich sériové, případně paralelní řazení. Daleko důležitější jsou v tomto případě galvanické články. A to buď články primární, tedy ty naše nenabíjecí, anebo články sekundární, což jsou akumulátory. Obzvlášť ty mají mimořádný význam v elektrotechnice. Takže jako druhý zdroj uvažujeme galvanický článek a zde už jejich řazení je technicky důležité. Uvědomte si, že galvanické články mají svoje vnitřní napětí řádu jednotek voltů a pokud potřebujeme pro napájení určitého zařízení napětí vyšší, tak je nezbytně nutné tyto články řadit do baterií. Podobně je to i u proudů. Asi si uvědomíte, že proud dodávaný nějakým akumulátorem je omezený, a pokud budeme potřebovat proud mnohonásobně větší, než je ten daný galvanický článek schopen dodat, opět nám nezbyde jiná možnost, než tyto jednotlivé články řadit do baterií. Takže v dalším výkladu budeme vše vlastně směrovat na tyto galvanické články. Tak, asi tušíte, že existují dva základní druhy řazení. A to řazení sériové a řazení paralelní. Tak. Takže za A řazení sériové. Dříve než přejdu k samotnému sériovému řazení, tak bych rád nakreslil schematickou značku galvanického článku. Samozřejmě bych ten galvanický článek mohl rozkreslovat podle tohoto náhradního schématu, to je ale v mnoha případech zbytečně komplikované, takže budu používat jeho zjednodušené značení, které vypadá takto. Toto je kladný pól článku, tady je záporný pól článku. Tak. A uvažujme tedy sériově řazené články a setkáváme se s prvním pravidlem. Ten článek má rozlišené elektrody. Elektrodu kladnou, elektrodu zápornou. Není možné je libovolně zaměňovat a při sériovém řazení dodržujeme pravidlo, že kladná elektroda jednoho článku je spojena se zápornou elektrodou článku následujícího. Čili schematicky naznačeno, sériově řazená baterie vypadá takto. Tak, tady máme rozkresleny jednotlivé články, tady jsou jejich kladné elektrody.
Skutečně si všimněte, že to odpovídá pravidlu, které jsem naznačil. Kladná elektroda prvního článku je spojena se zápornou elektrodou následujícího článku. A položme si otázku. Jak velký bude vnitřní odpor a jak velké bude vnitřní napětí této výsledné kombinace, kterou budeme nazývat baterie elektrických článků. No a protože jde o řazení sériové, tak já zdůrazním, že jsme zařadili tady S článků. Takže S článků máme v sérii. S je pochopitelně celé kladné číslo, je to tedy počet sériově řazených článků. A zeptejme se, jaké je vnitřní napětí celé baterie a jaký je vnitřní odpor této baterie. Zde bych jenom zdůraznil, že vlastně ten index BAT znamená parametry té baterie, čili této celé sériové kombinace, a index ČL, který budu tedy dále používat, se bude vztahovat k jednomu jedinému článku. To znamená, jediný článek, když si vezmu, tak má vnitřní napětí UI s indexem ČL a bude mít vnitřní odpor RI s indexem ČL. Já když se tedy tuto baterii překreslím, tak vlastně každý z těch článků nahrazuji zdrojem vnitřního napětí UI ČL. Tady bude vnitřní odpor RI ČL a toto zopakuji Skrát. Teď jsem se jenom vrátil trošku zpátky a za každý ten článek dávám jeho tedy náhradní schéma, zdroj vnitřního napětí se sériovým odporem. Tak. Všimněte si, že nám vznikl sériový obvod. A já využiju jednoho pravidla, a sice, že v sériovém obvodu mohu zaměnit pořadí prvků. Představte si, že máte jakýkoliv obvod tvořený libovolnými součástkami, může zde být třeba žárovka, odpor, motor, cokoliv, a z hlediska těchto svorek je úplně jedno, jestli žárovku zařadím jako první spotřebič a například motor zařadím jako druhý spotřebič, anebo jestli to obrátím. Obě ty krabičky se chovají naprosto stejně a měřením tedy nejsme schopni rozpoznat, zdali motor je nalevo nebo napravo a obráceně. Ono, když si to rozmyslíte, tak to není nic těžkého, vyplývá to pouze z druhého Kirchhoffova zákona a komutativnosti sčítání. No ale pokusme se teď toto pravidlo aplikovat na tuto baterii. Pokusme se ji trochu zjednodušit. Já vím, že v čistě sériovém obvodu mohu zaměnit pořadí těch jednotlivých prvků, tak zkusme zdroje vnitřního napětí dát k sobě a ty vnitřní odpory také k sobě. To znamená, pokusme se toto schéma teď přeskupit tak, že budu mít S zdrojů vnitřního napětí v té spodní části řazených sériově, takhle. Takže tady mám UI článku, tady mám opět UI článku. Toto se opakuje Skrát a do té horní části dám těch S sériových vnitřních odporů. A moje otázka zní, jak se celá tato kombinace bude chovat. Tak, všimněte si, že ten vršek je opravdu velmi jednoduchý. Tady tedy stačí ty sériově řazené odpory nahradit jedním odporem. No a my už z minula víme, že sériově řazené odpory se sčítají. To znamená, když S krát sečtu RI, no tak dostanu vlastně jediný odpor, který je roven součinu S krát vnitřní odpor každého z článků. Podívejme se na tu spodní kombinaci. Ta spodní kombinace vlastně představuje S sériově řazených ideálních napěťových zdrojů. Tak já ji opět chci nahradit
A tady si udělám takovou pomyslnou odbočku. Zde se mi objeví vlastně vnitřní napětí celé baterie a vidíte, že se mi zde zároveň rýsuje smyčka. Pokusme se tedy použít druhý Kirchhoffův zákon. Napišme druhý Kirchhoffův zákon pro tuto smyčku. Dohodněme se, že vyjdu tady odsud a půjdu v tomto směru. Půjdu-li po šipce, tak píšu napětí kladné proti šipce záporné. Takže UI baterie je kladné a teď tady mám minus UI článku, ale tato napětí jsou stejná a mám je tady S krát. Takže minus S krát vnitřní napětí každého článku je 0. A vidíme už velmi jednoduchý závěr, že vlastně to vnitřní napětí té celé baterie je daný S krát vnitřním napětím každého z článku. Čili sériově řazená baterie má vnitřní napětí, které je daný S krát vnitřním napětím každého článku. Tak. A toto je vlastně výsledné náhradní schéma celé baterie. Vyplývá z něj, že při sériovém řazení S článků bude S krát větší vnitřní odpor, než má každý článek, a také S krát větší vnitřní napětí, než má každý článek. Zde bych prosím vás dodal jednu docela důležitou věc. Všimněte si, že řadím články, které jsou stejné. Skutečně neuvažuji, že by některý z těch článků měl jiné parametry než ty ostatní. To se v praxi nedělá, bylo by to velmi nevýhodné a v dohledné době by to vedlo ke zničení celé té baterie. Takže dodržujme pravidlo, že vlastně všechny články jsou stejné a pak vlastně to sčítání, které vyplývá buď to z řazení odporu nebo z toho druhého Kirchhoffova zákona, přechází na to násobení S, kde S je počet těch sériově řazených článků. Takže já myslím, že toto už je asi celkem jasné. Stačí tedy zapsat výsledné rovnice pro tu sériově řazenou baterii. Zde jsme se ptali, jaké je vnitřní napětí baterie, jaký je vnitřní odpor baterie. Takže zrekapitulujme si to. U sériově řazené baterie, zdůrazňuji, že jde o sériově řazenou baterii, je vnitřní napětí celé baterie rovno S krát vnitřní napětí každého článku, vnitřní odpor celé baterie je roven S krát vnitřní odpor každého článku. Tady bych ještě asi dodal jednu věc, která myslím si, že je jasná z toho sériového řazení. Proud tekoucí celou baterií, pokud bychom tuto baterii zatížili, bude roven proudu tekoucímu každém v těch článků. My jsme zatím tu baterii uvažovali nezatíženou, nedokresloval jsem žádnou zátěž, ale pokud by ta zátěž tu byla, pokud bych se například dal žárovku, tak proud, který naměřím v té žárovce, bude vlastně roven proudu, který poteče každým z těch článků. Takže já to doplním jenom nakonec. Doplním to třeba jinou barvou. U sériového řazení platí, že proud tekoucí tou baterií je roven proudu tekoucím v každém z článků. Toto vyplývá z podstaty sériového řazení, zde už se nám žádné S neobjevuje. Sériové řazení tedy vlastně zvětšuje vnitřní napětí té baterie, zvětšuje také vnitřní odpor té baterie, což je určitá nevýhoda, ale nezvětšuje proud tekoucí tou baterií vůči proudu tekoucí tím článkem. Tady skutečně proud v celé baterii je roven proudu v každém z těch článků. Tak, děkuji vám za pozornost.